všem. Na chvilku se vám to zapnulo. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Jsem měl čatrkej. Antonie, co by se dělo? Nic se neděje. To vysílá Fianta, Fianta vysílá... Seká se. No, tak jedu metrem, tak to je možný. Jitělko, ahoj, Ivo, ahoj. To je možný. Jitělko, ahoj, Ivo, ahoj. Ahoj, Ivo, ahoj. Ajky, ty máš upevené obočí, jo, jo. Mám. Axi Andy. Ale už dlouho. A jak se máte? Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Máš to hezky, děkuji. Ty píčo, tak co ty tady děláš, kámo? Ne, tak ty jsi chlastal, ne? To si děláš strandu, ne, já jsem úplně v pohodě. No, to na tobě vidím, ty jsi úplně jinej. Já tě rád vidím, nazdar. Kam jedeš ty v práce domů? Ale jdu domů. A dobrý v práci? Já jsem byl makat, víš? A dobrý? Jo. Ej, přátelé, to je Honzik, to je můj. A blbě tě slyším. Blbě? Tady je hlub, tak tě neslyším, víš co? Co? Že tady je hlub, takže tě neslyším. A ty nemáš sluchátka? Nemám. Ej, to je Honzik. Co, dáme kam... Tak jo, tak pojď. A si myslím. Tak pojď. Tak já tě stlumím, jo? Já si na tebe taky. Děkuji lidičky, pojďte lajkovat. Ahoj, co pojď, jsi tam spokojený. Jo, jsem spokojený. Děkuji tajemku za PFM lidičky, děkuji, děkuji. Víte lidičky, pojďte lajkovat pořádně. Kačero. Jenom žebráme, no když jo. Co pak si papal? Měl jsem donuty v práci, jsem si koupil. Co oni tam jedou? Ličky, pojďte, lajkujeme, čekáme na výzvu, jestli bude. Kam jedeš? Domů jedu, domů, domů. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Mně to tady potřeba někomu nazdílet. Ale tady nevidím. Příští stanice Budějovická. Pojďte lidičky, jedeme. Tapping, tapping. Čekáme na výzvu lidičku. Děkuji vám, čo za ty lajky, děkuji, děkuji. Vecím, no. Ale začít to napsat jednou, nemusíš to tady spamovat. Co kdyby měla těchší 500, no. Kdybych tě nějaký dlužil, kámo. Janku, ty jsi nevšiml, co? Mám nový profil na TikToku, nevšiml, no. Nesledu vůbec.
Budějovská. Tak pojďte, když klajkujeme a čekáme na výzvu. Pojďme mu to ukázat. Děkuji tělko za lajky. Doufám, že bude aspoň výzva, on konfety tam. On tam má páteka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Tak to jo. To jsem zase něco vymyslel. Dávat s někým důvod. Dave Janis, čauko. Se Kuba, já tě ani neznám, tak nevím, to tady zkouším. Uvidíme, jestli bude po minutách výzva. Ahojky, Domčo. Ahoj. On zase nejlepší, kdybych neřekl. Škoda, tak jsme bez výzvy. A jinak lidičky. Tady mám takovou výzvičku. Darvíče si vytetuju vaše jméno na zadek. Vemi, jsem nebyl včera, jsem jim v pohodě. Kluci, děkuji za sledování. Vůbec nevadí, Domčo. Škoda, no, že nebyla výzva. Tak nám Fianta vezme viny, co se dá dělat. Mileno, Jenny, děkuji moc. Děkuji, Jenny. Jak se máme? Ahojky, Denisko. Ale jako je to od 300 bodů, to bychom mohli snipnout ke konci. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ahojky, Editko. Ahoj, ahoj. Dědičky, pojďte, lajkujeme. Jde to, co ty, ale jo, docela fajn. Příští stanice, dneska to šlo. Na sypáci, tak nás do ti vypášli. Děkuji. Adélko, děkuji za osvědčování. Děkuji, děkuji. Co lidičky, hodíme tam nějaký snajpík. Budeme to snajpnout. Ale i tak děkuji. Dědičky, pojďte snajpí. Červenko, děkuji za sledování. Vidíš, pane, to má tak 300, ne? Asi tady 30 a... Máš. Diego Kotla, čauko. Peťulo, ahoj. Jak se máš, Diego? Domčo, vítej zase zpátky. Vítej, Domčo. Jak se máš, Diego? Jeničky, pojďte lajkovat. Jedeme. Baronko, děkuji za to náhledelné přátelství. Děkuji moc. Ahojky, Martinko. Pojďte, lidičky, pojďte lajkovat. Ukončete, prosím, výstup a nástup. Martinko, děkuji. Děkuji. Jeničky, oni rukavice, OK. Víte, pořádně klikáme. Příští stanice Vyšehrad. Kam jedeš? O, jedu domů, Martinko. A jinak pozavuj doma. Co oni tam? Děkuji, Denisko, za osvědčování. Děkuji, Barto. Děkuji vám, lidičky. Budu. Dobře, dobře. A jinak ty tady nemáš moda, tak já ti ho dám. Děkuji, Barunko. Děkuji za klobouk. Děkuji, ty blázne, máš follow. Já žádost o sledování. Děkuji za další klobouk. Děkuji, ty blázne. Vyšehrad, vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ty blázne.
Děkuji moc za klobouky. Děkuji za další klobouk. Ahoj, to je zo. Lidičky, pojďte pořádně lajkovat, čekáme, jestli bude výzva. Ukončete, prosím. Mohla by být teďka výzva. Dveře se zavírají. Kde jsi byl? Já jsem byl na odpolední. Co, bude ve třech minutách výzva? Příští nebude. Tak se nám ve dvou minutách bude výzva. Doufejme. Honzo, máš pěknou bonu, děkuji. Máš daleko práci v rozvětu. Tak 3/4 hodiny metrem a autobusem. Tam se z ní stává unikor. Děkujte. Děkuji Jenny za kopíšek, děkuji moc. Vítej Aleno. Děkuji, děkuji všem. Fakt, zás není výzva. Fakt, co to je zase? Já jsem viděl to video, to je dobře. On, to nebyla nějaká možná v mý práci, vidíš, ale tak mě to nevadí. Pavlova. To vůbec nějak nevadí, rejčky. Musíme si pohlídat ten konec. Jsem neříkám nic, to je brácha. Jo. Mhm. Ahojky, lásko moje. Rejčky, musíme si pohlídat ten konec. Děkuji tady za parfém, děkuji se na voním. Máš tam žádost o sledování. Výstup a nástup, dveře se zavírají. Wow, už dohání, Baronko, děkuji za kopížek. Příští stanice, muzeum, přestup na linku a... To vypadá hezky, děkuji. Máš tam i komentář, dobře, dobře. A srdíček zesta máme, jo. Baronko, děkuji moc. Bydlí sám, mám spolubydlení. Dejíčky, bacha na ten konec, oni tam něco pošlou. Něco tam pošlou. Ale oni to přestřelejí ke konci. Na poslední sekundu. Nebo ne? Děkuji Baronko za náhledem přátelství. Muzeum, přestupní stanice. Jedna. Ahoj, Týno. Jedna, tak poslední. Pájuš, ahoj. Tak ať se ti daří, on ti děkuji. Já nemůžu dobíhat, tady jsem měla čekal, až můžu pohlí potvrzení občanky. Lásko, v pořádku, nic mi neposíli. Zkouvej si to. Děkuji, Baronko. Děkuji, a pojďte, jdeme lajky. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře o Fadorovi. To jo. Děkuji, pojďte, lidičky, jdeme. Dali? Moje se moc nemusí. Hlavní nádraží. Já taky nevím, já to vidím pokoji, ale vím, že se nemusí. Tak já si to použím jenom na spaní. Jsem byla pro invalidní důchod. Tak máš peníze, ne? Tak si můžeš dobít. Ne, to byl vtip. Michalko, vítej. Děkuji, Baronko, děkuji moc. To, co jsem si chtěla schovat, jsem ti včera poslal, ale to nevadí.
No, tak já nevím, proč jsi to neschovala, zlato. Doufám, že teď už bude výzva nějaká. Hlavní nádraží. OK, máme mnohu. Ve směru jízdy. A to je nějakou bombu. Děkuji Jenny za magickou mlou. Kde máš ten zápas velký. Máš na sobě tu mundu novou, ano? To já s ní mám. Ukončete prosím výstup. Já nevím, jaký zápas myslíš. Dveře se zavírají. To jsem ráda. Já taky děkuji moc, zlato. Příští stanice Florence. Přestup na linku B. Deličky, pojďte právě lajkovat. Já nevím, komu bych to sdílil. Už tak. Jo, to je 6.4. Ne, děkuji, ale pamatuju. Já vím, lásko. Už to dohání. Chtělo by to tu vízu. Ale ona výzva nebude ani teď. Ten na houby bez výzvy. Čeho mám z nich editor, analýza, reels, tiktok videa. Ale já si nepotřebuju. A kdy ti začáte 24 hodinový stream? Zítra v 9.00. Chci vstávat v 8, abych se nachystal a 9 to zapínám. Dveře se zavírají. Mě to dneska vysel, to vypadá, že má covid. Aha, já doufám, že to zítra zapne aspoň doma. A že jsem dodal nějaký duely. Já jsem zvedal, jestli dáme duel toho s Jimem zítra. Jak se slyší spaleničku, nic moc. A už vedou. Snajpíčky, 20 sekund, pojďte tam hodně nějaký snajpík, pojďte to snajpnout. Ať ho porazíme 2-1. Děkuji Kačenko. Vždycky pojďte snipe a já už se tam lítá. Oj, Kačenku. Děkuji, Kačenko. Škoda. To je škoda. To je škoda. Ukončete prosím výstup a nástup. Ještě jednou? Dáme, jo, dáme ještě jeden poslední. Jo, dobře. Tak pojď. Jo, tak pojď. Tak pojďte líčky. Je vás tady dost, tak pojďte lajkovat. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Děkuji lásko za lajky, děkuji všem za ty lajčíky. Malčínko, děkuji. Děkuji moc. Takže už 29, ano. Pojďte vás je pása dino. Je tady ty vapíky nebo kouříš tam na cíla. Ale oboje. Oboje. Si
že ta sleda 12 opadá, ale mě to vůbec nevadí. Děkuji, Martinko. Děkuji moc, Martinko, děkuji, děkuji. Doufám, že tady bude výzva. Nádraží Holešovice. Pojďte lajku od konu, Šulinová žena mu tam posílá. Jenny, děkuji za čepici. A gratuluju k 10. úrovni. Vždycky pěkně. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Co bude výzva? By mohla být. Já si budu šetřit dárky na zítra. No, to zní fajn. Tady doufám, aspoň lvá, no. Když ne univerz, tak lvá, aspoň teď. Když se složíte, tak TikTok stál. Dáme to víc. Děkuji, Martinko, děkuji, děkuji. A zás bez vízy. Čtyři duely a žádná víc. No to fakt nehrozí, jsem u chodkyně. Máš nějaký zkušenosti z THC? A Patrik Sofie. Zaopáč, jo, chceš, aby si tě vytetoval na zadek. Furt to tady mám, ale za chvíli to vypínám. Jsi mi psal, že večer, tak čekám, čekám, na chvilku to vypínám. Kobylici. A je, oni mají rukavici. Když se nabízí. Složíme. No, je. 3-1 jsme prohráli, Martinko, děkuji moc. Dědičky, pojďte ten snajpík. Potkal si od té doby, co se... Ne. Ne. Jak se ti daří, jen do vypadáš moc 100% lépe. Děkuji, vám se skvěle. OK. Pum. No hezky to uvidíte, jak on bude gratulovat, koukejte. Hezky. To je pro vás, lidi. My si to necháváme na zítra, víš co, já mám zítra 24 hodinovku. My ti porazíme i zítra, i po zítří. Jo, tak uvidíme zítra, to zapni. V kolik hodin? Ale já budu vysílat od 9. 9:00 to zapínám. Do dalšího dne až. Od rána, jo? Já pracuju, takže já můžu až večer. Lidi, už si tady bylo půjčky, víš co, kvůli mě, tak.
Hele Honzino, jak se jinak máš, když tě mám tak na Ale já jsem vůbec skvěle. Jo. Skvěle. Všechno v pohodě? Jo. A kdy přijedeš? Středa a čtvrtek. To by asi šlo, bychom se mohli vidět. A ty jezdíš víkendy jenom, ne, k paní? Někdy. Když mám volno, tak tam jedu. A středa a čtvrtek jsi doma nebo ne? No, ale já nevím, já možná jsem asi toho v práci, ale tak... A ty děláš od rána do odpoledne, ne? Středa přeci, a jo vlastně já to, já nemůžu vlastně ve středu. Jak to? Ale víš, no, nevím, no to si napíšem a domluvíme se. Jo, dobré, okej. Okay. No, ale tak jo, tak se měj. Honziku, děkuju, ahoj, no. Adrise, chlape. Děkuji za dvě. Já taky, ahoj. Čau, čau. Joj. No, vidíš, zlato aspoň děti mám. Ahojky, Michalko. Děkuji za lajky, Michalko, děkuji, děkuji. 83. vycházející hvězda. Tak se všichni složíme na lva, ale Honza se musí všichni lidi vytetovat na zadek. Tady kdybych se tam měl na zadek tetovat všechny jména, co se mi složí na lva, tak si asi tak týden nesednu na zadek. Jo, to vadí, s tím nejsem. A nemusíš se zastavovat. Ty bolí, bolí nohy. A on 3% lidí. Takže až se mi to vypne, tak se mi to vypne. A doufám, že zejta přijete v hojném počtu. Jenom doufám, že bude hezký. Aby jsme mohli společně ven. Vás vezmu na jednu výhlídku. Tak vás vezmu po nákupech. A dáme nějaký duely s Jendou, s Jimmy. Se ti objen všechny jména, si nechajte to navíš. To by mě nenapadlo, Jenny. Jak se máš, pane taxikáři? Se podívám doma, jestli tam jsou ještě ty volné místa. A nebo jestli chceš, tak je kup a já ti pošlu peníze. To by bylo bab na pedeli. No, kdo to má? To je fakt, no. A je 2%. Já, Jenda se připojil. Co Jendo, chceš, abych si tě vytetoval na zadek? Tak mi pošel víče, díky za čepici, Jendo. A zejta to zapni, Jendo, díky za další, co blázníš. Aspoň také z toho mi jich pošel, ať něco vydělám, ne, Jendo? A zejta, Jendo, to zapni. Když jsi tady nemocný a nemůžem se sejít. Přijat moderátora. Já pořád chcípám na tu chřipku, ale zapnu to. No to je dobře. Co Jendo, nemáš tam lvíče? Hudně koukám. Tak já se podívám, zlato.
Jo, já jsem doma za 5 minut. Na 10, no. Tak já to doma zlotou udělám. Tak si jedno napíšeme a to, nějak se domluvíme, v kolik to zapneš. Jsme 82 vycházející hvězda, hezky. V týdenním nejsme, no. Bohužel. Co to pocit žít v tak složitém světě. Spoj, on je fakt vypadaný, jo. Jaj. Tady se musíme podívat na jiný. Už tam utek. Další až 21:20. A tam je místo, jo. Ale lidi, já mám 1%, tak já se s váma loučím.